vy můžete. Wow. Jo, wow, hrdej se o tom hrát. Videohry, skvělý videohry, máme moc rádi. Super, super. Obrovská výhoda těch produktů, co tady vidíme, je, že... Můžeš je vyhrát. Jo, když půjdete na... Kaufland.cz. Kaufland.cz, do sekce. Adventní kalendář. Tak takováhle kategorie tam přesně je, nebo sekce. Tak takováhle sekce, ta tam přesně je. Přesně tak. No, a vy se každý jeden den, od prvního až do... 24. Kdy jsou? Vánoce. Správně, dobře ty. Tak každý den máte možnost soutěžit o jednu z těch věcí. Přesně. Třeba o tenhle ten sonický zubní kartáček Philips Sonic boží. Nebo tenhle úplně super čupr JBL reprák. Víš, co je super, si na tím reprákem se můžeš koupat ve vaně. Paráda. Děláte společně bubliny a tak, no krásně. No nic, tak to jsme byli my. Já jsem Koťák, tohle je Teres a budeme vás tady šikanovat, protože ty ceny opravdu stojí za to. A proč je kupovat za peníze?